Dobrý den, milí přátelé, je tady 6. neděle velikonoční. Zvu vás zase k přípravě na ní. Děkuju, že tomu dáváte čas a že se díváte. Budeme pokračovat v Janově evangeliu přesně v tom místě, kde jsme skončili minule. Ježíš se představuje jako pravý vinný kmen, my jsme ratolesti a teď na to navazuje a vlastně to nějak dál rozvíjí. A možná přichází k samotnému jádru křesťanství, protože vlastně mluví o tom, že si nás vybral, ne proto, abychom byli jeho služebníky, ale abychom byli jeho přáteli. To znamená, jádro jeho pozvání je k tomu, abychom s ním měli hluboký vztah a abychom mu byli blízko. To, že jsem pokřtěn, neznamená, že jsem součástí jenom nějaké instituce nebo něco vím, mám nějaké informace, ale to, že jsem pocítil, že nejenom, že Bůh je, ale že je takový, že se mnou chce spřátelit, že má o mě zájem, že si mě vybral. Tohle přece dobře známe z našeho života, když si nás někdo vybere, když nás má někdo rád, když nás někdo pozve do své blízkosti, jak moc nás to těší. Možná, že to jsou takové ty hlavní okamžiky naší radosti a tohle já teď můžu nějak prožívat i se vztahem s Bohem. Není to někdo anonymní, není to velký loutkař, velký policajt, někdo, kdo mě narýsuje můj život, je to někdo, kdo stojí o přátelství se mnou. Nazval jsem vás přáteli a vybral jsem si vás, vyvolil jsem vás. Samozřejmě, že nám to zní jako, že to známe, že to není nic nového, ale není to otázka hlavy, stejně jako přátelství, není pouze otázka hlavy, ale otázka srdce. A tak si to můžu vzít právě tuhle neděli jako takové hluboké tajemství, s překvapením si to znovu a znovu pouštět do svého života a opravdu to nechat pronikat každou chvílí mého života a hlavně každou činností, vším, co dělám, tím, že jsem otcem, tím, že studuju, tím, že se dívám na svět, jdu do přírody, tím, že přemýšlím, že stárnu, že odpočívám, že pracuji, tak v tom všem mám být Božím přítelem. A to ne z mé síly, ale z toho, že Bůh si mě zamiloval. Ježíš tam v tom textu jasně říká, počátek té lásky, kterou vám dávám, abyste se jí milovali, je Bůh. Jako otec miloval mne, tak já miluju vás. Sám jsem si vás vybral, vyvolil jsem si vás. Ne vy jste si vybrali mne, ale já jsem si vyvolil vás. Neutečme od toho moc rychle, jo dobrý, to znám, ne, pořádně do hloubky to prožít, protože od toho se potom všechno ostatní odvíjí. Takže první věc, Boží iniciativa. No a na to hned navazuje věc druhá, určil jsem vás a poslal jsem vás, abyste šli a přinášeli trvalý užitek. Já, aby to bylo k něčemu, aby to skutečně jakoby dobře, ta láska se realizovala v mém životě, tak to musí být jako dýchání, nádech i výdech. Já jdu potom dál milovat své bratry, své sestry, jdu dál tu lásku dávat dál a mám přinášet hojný užitek. Běžte a přinášejte hojný užitek. To znamená znovu se nechat povolat ke všemu tomu, co ve svém životě dělám. Jak jsem to říkal už v tom prvním bodě, tak nejenom pocítit, že v tom všem jsem Božím přítelem, ale i do toho všeho jsem nějak Bohem volaný. To znamená to, že jsem kněz, tak určitě zatím je nějaké Boží povolání někdy, to si nějak uvědomuji, ale tahle neděle mě zve k tomu, abych to nějak znovu oprášil a prožil, že to je poslání Boží, že mě do toho Bůh nějak zavolal a že chce, aby můj život byl znovu plodný. To, že jsem táta, máma, že studuji, to jsou všechno jakoby úplně obyčejné věci, ale já si můžu představit, že zatím je někdo, kdo mě jako s láskou posílá a že se těší na moje plody a že mu jde o to, aby ten užitek byl trvalý. My dneska žijeme ve světě, kdy toho moc trvalého není, všechno se strašně moc mění, je to všechno hodně proměnlivé, ale ty pravé věci jsou žité v čase, v dějinách, ale zároveň už tím nějak kročíme do věčnosti. Možná právě když ztratíme někoho vzácného nebo někoho, koho jsme měli rádi, tak právě v momentě jeho smrti nám dojde, co tady vlastně je z toho našeho života trvalého. A možná, že i to může být nějak kritérium toho, co dělat, co nedělat, do čeho dávat a nedávat sílu, že někdy se tolik pachtíme za některými věcmi, které prostě nejsou trvalé, jsou na chvilku. Možná nám dají i nějaké chvilkové
uspokojení, potěšení a máme pocit, jak jsme něco dobře zvládli, ale vlastně té trvalosti tam moc není. To znamená, ano, děláme to v čase, v dějinách, ty plody jsou tady a teď na zemi, ale zároveň mají nějaký přesah. Je to samozřejmě přesah lásky, přátelství a těch věcí, které právě možná tváří tvář smrti, se nám nejvíce ukazují. To jsou dvě poznámky k evangeliu a přidám k tomu ještě poznámku k prvnímu čtení, které je z 10. kapitoly Skutků, věc, kterou mám hodně rád, co se týká nějaké ekleziologie nebo toho, jak vůbec se vztahuje křesťanství a církev ke světu, protože to je pasáž, kdy se Petr konečně rozhoupe, aby pokřtil neobřezaného člověka, a to proto, že ho k tomu nějak zve Duch Svatý a vlastně potom nese do církve, mezi křesťany tohleto veliké poznání. Teď jsem konečně poznal, že Bůh nikomu nestraní. A poznal to díky tomu, že se vztahl ke světu. Krásně nám to ukazuje, že Petr neprožívá svět kolem sebe jenom jako nějaké adresáty toho Božího evangelia, ale také on v tom světě to Boží evangelium nějakým způsobem rozpoznává. To, že Bůh nikomu nestraní, rozpoznal díky tomu, že byl vnímavý tomu, k tomu, co se děje kolem něj. A to je bezvadná věc. To znamená, moje farnost, moje víra se nechává obohacovat tím, co prožívám ve světě a tím, že čtu různá znamení času mezi lidmi, mezi kterými žiji, kteří Boha teprve třeba hledají a kteří ho nedokáží pojmenovat tak jako já, proto stejně jako to prožil Petr. Tak tolik tři poznámky k této další krásné velikonoční neděli. A víc než něco dělat, možná je zase dobré nějak být. Zase to má stejnou dynamiku jako minule, toho Božího zůstávání, kdy nás Bůh opravdu zve do naší blízkosti, do své blízkosti a chce, abychom u něj byli, abychom žili s ním, byli přáteli v jeho srdci. Tak se k tomu nechme pozvat a já vám moc děkuju za vaše sledování a budu se těšit zase příští neděli. Buďte s Bohem.